Otázka je, z jaké jsme pohádky? Můžete vidět dvě čarodějnice, princeznu a boty. Aha, o ševci. Přesně tak. Aha. Létající švec, nebo jak se jmenoval? No. Řekla. Vidíš, že nepostoukáte, to je dobře. Jo, ne. Tak, výborně. Tak, asi chvíli. Tady máš dva pohádkové penízky. Do kapsičky. Jak se říká? Pohád. Jak se říká? Jak se říká? První dvě tam ještě jsou na parku.